OK, takže pelou bude na kolik vstupů? Jeden a jeden. Takže na každé straně jeden člověk má vstup, samozřejmě v porotě, vy lidi samozřejmě taky, komu zatleskáte víc, ta dvojčka postupuje dál. A vítěz může být potom jenom jeden, takže jedeme. Takže právě začíná Free Dance Battle 2 2 na Čech se letos naučili s náma tancovat Street Dance a předvedu vám taneční styly Walking, Hip Hop, LA Style, High. Rather than a clean actor on a Sunday afternoon. Make me laugh with the realness that you think you have. They say aim for the stars, but I reach for the moon. Lady seems to bruise. What you wanna do? You need to draw a picture just to get a bruise. I'ma keep it coming. Glad this time coming. Marching to the old beat. Like my truck. Protože proběhne další výběr a předání, možná nějaký. Kam utíkají všichni? Někam utekli. Já bych potřeboval, abyste ještě neutíkali. Kam utíkáte? Já potřebuji Peťu, Helčou, Ondru a Wendy. Tady jsou. Super. Je tady ještě někde Peťula, Helča, seš ty? Pro Nivču. Ty šikovnější, dámy ti gratulujeme, vyhráváš slevu. Ty Vašku, ty nemáš vůbec to líbat, tam už jenom trenér a trenérka a já. Já vás jednou gratuluju, byli jste perfektní, podáme aplaus pro ně. Jste krásný, mladý, tak to má být, můžete se hýbat, životy se nestratí.
A my pokračujeme v programu dál.